Ahoj zlatíčko, dnes si přečteme pohádku o šípkové ružence. Byl jednou jeden král a královna a tu zeser moutili, že nemají děti. Život bez dítěte je jen půl života. Když už nedoufali a smířili se s tím, že dožijí život v samotě, narodila se jim dceruška. Dalí jí jméno Růženka. Na křtiny pozvali tři víly. Byly to hezké panenky. Z těch, co tak rády v lese při měsíčku tančí. Mají tak něžný sluch, že slyší kapky rosy o sebe zvonit, jak je nožkami sem tam roztřikují a jiné hudby nepotřebují. Po bohaté hostině zavedly ty víly k malé princezně první víla se sklonila nad kolébkou, dýchla růžence na tvářičky a řekla. Dýchám ti, dýchám na líčka, buď spanilá jak růžička. Ke kolébce přistoupila druhá víla, dýchla růžence na ústa a pravila. Dýchám ti, dýchám na rtíky, Spívej nad všechny slavíky. Když se nad růženkou skláněla třetí víla, že jí dá do života také něco hezkého. Vešla do komnaty ošklivá babice a odstrčela vílu od kolébky. Položila na růženku škaredou ruku a zaskuhrala. Až sedmnáct let uplyne, otrn se píchne, zahyne všechny obešla hrůza. Babice se na nikoho ani nepodívala a jak přišla, tak odešla. Byla to zlá víla z lesních mokřin a tak se pomstila králi a královně za to, že jí na křtiny nepozvali. Tu se panenka víla, ta, co jí prvé babice odstrčila od kolébky, sklonila kružence dýchla jí na oči a zašeptala. Neumřeš. Sto let budeš spát. Více už nemohu ti dát. Ale slavné křtiny byly už tak jako tak pokaženy, ples i ohňostroj král odřekl. Ti, co si potrpí na dobré jídlo a pití, byli rádi, že se ta nemilá událost přihodila po hostině. Aspoň oni si přišli na své. Rodiče se od té chvíle nehnuli od růženky ani na krok. Král rozkázal, aby všechny rostliny, co mají trny, byly v celé zemi vyhubeny. Postihlo to i růže a šípky, a těch lidé nejvíc litovali neměla děvčata růže, aby si jimi o pouti ozdobila blůzičky. Poutníka, kráčejícího pomezi, nechytla za ruká všípková větévka, aby si přivonil k jejímu květu. Růženka rostla a rozkvétala, jaký to víly dali do vínku, byla spanilá jako růžička a celé dny krásně zpívala. Rodiče jí udělali, co jí na očích uviděli. I když v celé zemi nebylo jediného trnu, přece je strach o milovanou dcerku neopustil. Léta utíkala, každý rok přibyl králi a královně proužek šedivých vlasů. A když ružence šlo na sedmnáctý rok, Měly vlasy bílé jako chmíří na bodláčí. Růženka nevěděla, že jim zbylé vlasy starostí oni. Nikdo se nesměl ani slůvkem zmínit o tom, co jí zlá víla přisoudila. Znala kde jakou květinu, měla je ráda, ale o té nejhezčí, o růži, vědět nesměla. A přece se půvabem a spanilostí té květně tolik podobala, jako by sestry byly. Přišel ten osudný den, kdy Růženka dožila sedmnácti let. Rodiče ji zavřeli do zámku, aby měli jistotu, že se jí nic nestane. Růžence bylo v komnatách těsno byl zrovna krásný letní čas, všechno jí zvalo ven. Když nesměla ze zámku, aspoň na starou věž vystoupila, že se rozhlédne po kraji a vlahým větříkem si nechá ovanou tlíčka. Nahoře na věži uviděla dvířka, hustě opředená pavučinou. Nikdy předtím si jich nevšimla. Co pak za nimi asi je? Napadlo jí a zkusila je otevřít. Dvířka povolila a růženka vešla do malé komůrky. U okénka zády ke dveřím stála zhrbená stařenka a zalévala květiny. Ohlédla se a zvala růženku dál. Zaléváte, babičko? Ptala se růženka. Ukažte, pomohu vám. To jsi hodná, že se hlásíš o práci. Pravila stařenka a mile se na růženku usmála. Pomoz mi tedy, voda je tamhle. Růženka vzala konévku a ze čberu u dveří nabrala vody. Ach, vy máte hezké kytičky, babičko zvolala. Muškáty, begónie. A co pak je tohle za kytičku? Takovou hezkou jsem nikdy neviděla. To je šípková ružička, děvenko. Ta má ze všech kytiček nejlibější vůni. Zrovna ty bys ji měla dobře znát. Smím si přivonět, babičko? Jen si přivoň, za to nic nedáš. Ach, to je vůně, zvolala růženka. Hned bych takovou kytičku chtěla. Stařenka ustřihla jednu růžičku, zabalila ji do hedvábného šátku a podala jí růžence. Tu máš, vezmi si ji s sebou a doma si k ní voň. I uschlá ještě voní, ale nikomu nic neříkej. Růženka stařence poděkovala a běžela z věže dolů. Vesele si prospěvovala, král a královna ji slyšeli a spokojeně se na sebe usmáli. Král zrovna svačil a královna vyšívala růžence šátky do výbavy. Se svým pokladem se růženka zavřela do komnaty. Sedla si na lůžko, že se s tou zvláštní kytičkou potěší. Byla hrozně nedočkavá a jak vyndávala růžičku ze šátku, píchla se o trn. Svalila se na lůžko jako mrtvá. Na špičce ukazováčku jí vyskočila kapička krve. S růženkou rázem usnuli hlubokým spánkem všichni, kdo v zámku byli. Každý zůstal tak, jak byl v tom okamžiku, kdy ho náhlý spánek překvapil. Král právě nesl na vidličce k ústu lákavé sousto husích prsíček, ale už nedonesl. Královna táhla zlatou nit, ale ruka jí zůstala ve vzduchu vyset. Kuchtička zrovna lila vodu na nádobí a otevřela pusu, že si zaspívá. I voda usnula. Vysela mezi hrncem a dřezem jako rampouch. Kuchtičce se už pusa nezavřela. A muška, která by jí byla do ní vletěla, zastavila se v letu a usnula s roztaženými křidélky jen kuchaře a kuchtíka spánek nepřekvapil. Horké letní odpoledne je už předtím uspalo. Přestali však chrápat. Ale šípková ružička v okně na věži neusnula. Začala tak rychle růst, že než byste napočítali deset, celý zámek hustě zarostl trním. Lidé venku se divili, co se to se zámkem stalo. Usoudili, že je začarován. Časem si na to zvykli a už se o pány nestarali. Devěta devadesátkrát lidé pole osili a tolikrát spolí sklidili. Devěta devadesátkrát meze sníh zavál a tolikrát je jaro odkrylo. Když posté lidé pole osely a travička se posté na, na mezích zazelenala a všechno rozkvetlo, zabloudil v ty končiny královský princ z daleké země. Putoval světem pro zábavu i pro zkušenost. Najednou před sebou spatřil srázný kopec, celý zarostlý šípkovými keři. Z květů šla taková vůně, že se princi točila hlava. Došel ke kopci a tu se až ulekl. Šípkové větvičky se před ním rozestoupily a nad hlavou se mu spletly vloubí. Prince něco táhlo do té voňavé chodby i vešel do ní. Sluneční záře se hrnula za ním, čím dál však šel, tím slabší byla, ale přece mu na cestu trochu posvítila. Loubí ho vedlo nahoru a zase dolů a znova nahoru, až přišel ke dveřím zlatými květy vykládaným. Otevřel je, bledá sluneční záře se rozlila komnatou, a princ spatřil na lůžku spanilou dívku růžových líček. Něžně oddychuje a usmívá se ze spaní. Princ tak hezké stvoření dosud neviděl. Sklonil se nad ní a políbil jí. V tu chvíli se dívka s lehkým výkřikem probudila a posadila se na lůžko princ zvedl ze země šípkovou ružičku. Podal ji spanilé dívce. Poděkovala mu a mile se na něj usmála. A ještě jiné věci se v tu chvíli děly. Husté šípkové větvičky sjeli ze střech rychle jako užovky a odkryli celý zámek slunci. Král zamžikal očima, a strčil lákavé sousto husích prsíček do úst. Královně se zachvěla víčka, dotáhla zlatou nit a začala nový stech. V kuchyni voda rázem ožila, vytekla z hrnce do dřezu. Kuchtička zavřela pusu, mužka ji jen tak tak minula. Kuchyní zněl vysoký hlásek kuchtičky, ale ani ten neprobudil kuchaře a kuchtíka. Sto let spánku jim bylo málo. Však on už je král rychle vzbudí. Za sto let mu notně vytrávilo a za chvíli bude chtít večeři. A opravdu si o ní zrovna chtěl říci, když se otevřely dveře. Vešla růženka a za ruku si vedla cizího jinocha. Král se na ně přísně podíval. Kde našel ten mladík odvahu, pomyslel si. Jen tak bez dovolení si přijde a ještě se s naší ruženkou vede za ruku. Ceruško, vykřikla v tom královna, zahoď ten prokletý kvítek. Spatřila šípkovou růžičku. Ruženka si s ní v prstech hrála, a pranic se nebála. Už mi neublíží maminko, pravila růženka a ukázala jí prstík. Byla na něm čerstvá kapička krve, jako by se růženka píchla před chvíličkou, a ne před stolety. A tu se princ, jak se sluší a patří sám ujal slova a vyprávěl králi, jak se do zámku dostal. Růženka potom pověděla, jak to bylo s tou babičkou v komůrce na věži. Král a královna si to dali dohromady a teprve teď se jim rozsvítilo v hlavě. Pro boha zvolali. Vždyť jsme zaspali sto let. Princ požádal krále, aby mu dal růženku za ženu. Král svolil a brzy byla svatba. Růženka šla k oltáři se zavázaným prstíkem, ale i tak jí to náramně slušelo. Po svatbě vedla růženka manžela na věž, otevřela dvířka opředená pavučinou a vešli do komůrky. Nikdo tam nebyl. Muškáty a begónie byly zvadlé. Jen šípková růžička krásně kvetla. Růženka si ji i s kořenáčem donesla do své komnaty. Teď se z ní mohla beze strachu těšit. Dobrou noc a sladké sny.